Dobrý. Toto ne, kámo. Ježiš, kámo, stop fucking camping, you dumbass shit, bro. Help me! Help me! Nice. Ty magore, jak jsem se lek? Ježiši. Lete se přímo na tom makala. Jsem mu to vysvětlil. Ha, ty vole, jak jsem se lej, pičoch ve mě hrklo, ty magore. Je dám tento? Nice, pěkně, pěkně. Já furt slyším kroky. Že, jak poznáš dobré sání, že se ti vcucává prostěradlo do prdele. To... Sám či co to máš. To, počká, to asi nechápu. To asi nechápu, vysvětlil to mi to někdo. Já dobrý, už co mám. Ty vole, to bylo, viděli jste i message chat? Ne. Jaký flick chat? Ohodnuťte. Běžte mi koupit. Však to máš fire sale. Já to mrdám. Kámo, to je poslední typ? Ty kundo. Ty kundo. Byli nějaký nervní kluci, jo? Byli? Já jsem zase... A tady kurva, do prdele. Jo, je tu. Mám ho, kubíka. Počkej. Mně se taky jednu dobu stávalo strašně furt a... To jsou zmrdí, kámo. Okay. To je FIFI! Mrdky! Nějak ho strapni, pojď. Ne. Fuj fokus. Ne, strapni ho. Hodne, to kří. Nice, pěkně si ho strapnil. Má selfko. He have self, kill him, he's down. Aha. Bore stál na místě a měl hada, kámo. Cože? Tohle, co to meleš, ty vole? Dobré, okej. Okay. Skáč, co robíš?
Aha, dobrý no. Poslední tam je. Za tebou, kreklej, down. Life. Nice, dík. Ty pičo.